Ahoj, vítám vás u dalšího videa a dnešní video bude zase knižní. Mám tady tip na 4 knížky, všechno by to mělo být takový jako thrillery, i psychologický a hlavně takový napínavý. Takže jdeme na to. Jako první tady mám knihu Do vody, kterou napsala stejná autorka jako knihu Dívka ve vlaku, která se mi strašně moc líbila. Tak jsem byla zvědavá teda i na tuhle. Je to psaný teda stejným stylem jako Dívka ve vlaku, takže z pohledu několika postav. Je jich tam docela dost a občas se v tom tak člověk jako ztrácí, ale když pozorně jako čte a dává se to tak nějak dohromady, tak se v tom dá zorientovat, ale chce to víc pozornosti asi víc než ta Dívka ve vlaku. Ale jinak je to v pohodě. No a tady se ten příběh točí okolo několika žen, který si vzali život na stejném místě. A řeší se tam teda příběhy několika postav a otvírají se tam takový jako starý tajemství a přichází se na nové věci a je to takový hodně napínavý. A má to i překvapivý konec. Kdybych to měla srovnat s Dívkou ve vlaku, tak určitě se mi líp četla Dívka ve vlaku, přišla mi i příběhem taková jako zajímavější, napínavější a ten konec asi trošku překvapivější než tady u té, ale pořád vůbec nebyla špatná, hezky se četla a příběh byl taky zajímavý, takže určitě doporučuji i tuhle. Jako další tady mám Ženu v okně, tahle knížka je napínavá od začátku až do konce. Hlavní hrdinka Anna teda trpí agorafobií, bydlí sama v domě a nevychází teda na ulici, protože se bojí otevřených prostorů. A aby se teda nějak zabavila, tak ráda sleduje okolní jako domy a její sousedy z okna. No, ale jednoho dne se stane svědkem vraždy a začne se to tam jako řešit, je to takový záhadný. Ona už pak neví, co je realita a co si jenom vlastně představuje, co je výplod její představivosti, protože ona teda bere i prášky nějak na ty její úzkosti a bohužel to zapíjí i alkoholem, takže z toho nemůže vzejít nic dobrýho. Je tam hodně překvapivých událostí, které člověk jako si ani nemyslí, že se třeba tak stanou. Hodně je to překvapí. A ten konec byl naprosto boží. Vůbec jsem to nečekala, takže tuhle tu knížku úplně vřele doporučuju přečíst, protože fakt budete na půti jak šandy, jak se to vlastně vyvrbí všechno. No a na co se těším ještě víc je, že letos bude v kině film tady na tu knížku, takže se strašně moc těším. Hlavní roli teda bude Amy Adams, takže tu mám docela ráda, myslím, že v několika rolích byla strašně mi jako sympatická, takže si myslím, že to bude dobrý. No a jsem zvědavá, jak to zpracujou do toho filmu. Já vždycky jsem zvědavá, buď jak nějaký film je knižně zpracovaný, že si nejdřív pustím film a pak teprve si přečtu knížku. No ale tady to budu mít aspoň naopak a budu mít aspoň jako jiný srovnání, tak jsem zvědavá. Dál tady mám knížku Před pikolou za pikolou a tady hlavní zápletka začíná teda v parku, kdy si maminka hraje se svou 4letou dcerou Elou na schovávanou. No, takže počítá dosta, zavře oči a zjistí, že její dcera zmizela. Takže všude po parku hledá, nemůže ji najít, takže do toho zapojí i policii a média a začnou pátrat i na vlastní pěst. Hodně to tam mění ty vztahy v rodině, jak jsou všichni napnutí, co se vlastně s tou holčičkou stalo, jestli je vůbec ještě naživu. A kdo ji vlastně unesl a proč. Já jsem si nejdřív myslela, že tahle knížka bude o tom, že vlastně celý příběh se po té holčičce pátrá a na konci se zjistí teda, kdo to udělal. Ale už docela brzo se dozvídáme, kde ta holčička vlastně je. A už mi to nepřišlo pak takový napínavý, i když jako zjišťujeme, že lidi jsou schopní jako všeho možného. Ale po tom zjištění už mi to nepřišlo tak napínavý, jako nějaký to rozuzlení nakonec, kdo to vlastně udělal, protože já ráda přemýšlím, kdo by to tak mohl být, ale tady to vlastně skoro celou dobu víme, kdo to udělal. Takže už mi to nepřišlo pak tak napínavý. Ani ten konec pro mě nebyl až tak jako překvapivý, jak jsem čekala, že když už teda víme, kdo to udělal, takže aspoň na konci bude něco jako nějaká bomba. Já jsem si vlastně taky jako celou dobu jsem tušila, že to třeba takhle bude.
nějak podobně, že se tam něco takového stalo. Takže mě ten konec úplně neuchvátil. No ale třeba vás tahle ta kniha zaujme, protože se tam hlavně řeší právě to, co to dělá s tou rodinou té jako pohřešované dívky a dále pak vlastně ten příběh, kde ta Ella je a co dělá. Takže to se tam hodně řeší. No ale čekala jsem o toho trošku víc, takže mě to trošičku zklamalo. No a jako poslední knížku tady mám Manželé odvedle. Tohle je s takovým podobným námětem jako ta předchozí knížka Před pikolou za pikolou. Tahle teda u mě vítězí všema deseti, tahle je úplně úžasná. Tady to začne tím, že rodiče půlročního miminka odejdou vlastně vedle k sousedům a nechají ho doma v postýlce, protože ti sousedi nemají rádi, když je ruší třeba dětský pláč, takže nechtěli, aby si tu maličkou sebou vzali. No, takže ji nechali doma v postýlce, ale řekli si, že bydlí teda jenom jako vedle, takže si tam dají chůvičku a budou ji chodit každých 30 minut kontrolovat. Když už tam jdou po několikátý, tak zjistí, že postýlka je prázdná a miminko je fuč. Takže strašná panika, kdo ji odnesl a že tam vlastně před tou půl hodinou někdo byl a ještě tam byla, ale pak už najednou zmizela, kam se teda poděla, co se stalo. Zavolají policii, ta jim vlastně obrátí celý barak vzhůru nohama, jestli náhodou to neudělal někdo z nich a je to celou dobu strašně napínavý. Zjišťuje se různý tajemství a čeho jsou hlavně lidi schopni. To se tam hodně zjišťuje. Je to strašně napínavý a i to rozuzlení, i ten konec je hodně překvapivý, takže tady jsem to lapala úplně jedním dechem. Naprosto skvělá strhující knížka. A je to tam takový celý hezky zamotaný. Takže tuhle tu určitě doporučuju. Za mě teda určitě lepší než ta Před pikolou za pikolou. Ale každému se může líbit něco jiného, takže třeba vás bude bavit víc ta předchozí třeba, než mě teda tady tohle. No a tohle to je teda celý video, když tak mi dejte do komentářů vědět, jaký knížky byste mi třeba doporučili dál, tady takový podobný psychologický thrillery, to já můžu, a pak teda ještě detektivky, ty já taky úplně miluju. Ale těm se můžeme zase věnovat třeba příště. No, takže já doufám, že se vám video líbilo, že jsem vám dala tip třeba na něco, co si přečíst, a já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!